Dobré ráno, máme tady sobotu po snídaní. Holky se dávají do gala. A teďka předtím, než půjdeme na bazén, tak zajedeme do Murské Soboty. Velké město tady vedle, něco nakoupíme, aby jsme měli nějaký jídlo na oběd. Podíváme se, ale to bude jako nákupák asi. A pak se budeme zase koupat. Dneska je trošku takový opar, ale je teplo. Takže vyrážíme na nákup a pak zase koupačka. Tak jsme se konečně sešli v autě všichni a jedeme do Murské Soboty. Je tady před náma, uvidíme, co nakoupíme, dáme si něco na oběd, si musíme něco vybrat. Něco netradičního. Něco tradičního. To, co normálně nejíme. Co? Řízečky. No, tak to jíme běžně, že jo. Ale slovinsky. Slovinský, takže tady popojíždíme. Speciality. A Murská Sobota v podstatě od Moravských Teplic je vzdálená, musím se pár do navigace, asi 5 kilometrů, už jsme nějaký kilometry ujeli. A už jsme v Murské Sobotě. Takže já jsem to dal vlastně do centra, že jo. Že my pojedeme tady na kraj, nebudeme se tady v tom městečku nějak jakoby procházet, protože tady stejně extra k vidění nic jako takhle v centru není. My půjdeme jenom do nákupáku, který se nachází právě tady, Intersport, Interspar. Takže už jsme přijeli na místo a jdeme se tady podívat, něco nakoupíme. Tak se aspoň podíváme, jak vypadá nákupák ve Slovensku. To jsme zapříčinili za brzdění dveří. Jako vždycky. Co děláte? Vy nic? Ne. To bylo asi mnou, že to z toho vstoupá. Takhle mi asi došlo Interspar, ne? Kam? Tady. A co potřebujeme k lumpy? Nevím. Tak nakupujeme, nakoupili jsme spoustu věcí, co třeba u nás nemají, koupili jsme třeba Jimmyho čokoládu. Takže vyzkoušíme Jimmyho čokoládu. To je jedno. A pak samozřejmě nějaký místní burky a takové věci, co běžně nejíme, tak to tady zkusíme. A myslím si, že už máme v podstatě všechno, jdeme do nějaké šílené fronty. Pojďme na samou služnou pokladnu. A kde ju najdeme? Tam? Tam někde, a jo. To je dobrý. To je ve slovenštině, takže to je právě zábavnější. Zajde sem. To stojí 2 eura. No. 1 euro. Všechno? Takže nejvíc nás zajímá Jimmyho čokoláda. No úplně hezký jako... Jíme to tady na parkovišti úplně na ferovku. Mm-hmm. Bych mohla pohnout. To je napínavý. A je to tak jako precizně zabalený, jo? Tak to můžeš prostě natrhnout třeba, ono to nebude hezký. Mě jen zajímá, jestli je dobrá, nebo jestli je nějaká úplně blbá. Jako v porovnání s Milkou třeba? Ty má úplně obrovský skvědečky. Ty to je na řádek. Takže mu jde jeden vzorek. A tu máme. Tak já to snědl. No, tak já, jaká je? Dobrá, normální čokoláda. Mhm. Tak můžeme jít k autu. Ale máš takhle, na každém tom čtyřečku máš Big Happy Big. Je možná to... lepší jak Milka. Co to je ještě někdo? Řekl, že stejně. Ještě jedný než čtvereček. Takže se nebojte Jimmyho čokolády. Zkuste Jimmyho čokolády. Ne? Takže jsme nakoupili a přesuneme se na bazén a jdeme se koupat. Tak jsme se konečně vypravili k vodě. Je to složitější, když jsme jako všichni jako rodinka. Holky než se nakrémujou. Že? Ano. A hurá, jdeme k vodě. Máte si nějaký výplatky, Peťo?
byl konfident? A byla jsi ještě v jiném bazéně dneska nebo jenom tady? Dneska ne, dneska jsem byla jenom tady. Yeah, a je pěkno. Pohoda. Jak umůže, že? A hudba začíná hrát. Hele, z toho chrlí voda, to jsme neviděli včera. Jo, já to věděla. To máš asi na umytí rukou, hele. Si myslím, že ti ta voda nestačí. Že ti to je teplý. Ty má jako gumičku. Krása. Pak to z toho tryskuje. No teď jsme se na to koukali. To je hustý. Vyskáč. To je hezký. Já mám jinou blbok. A bere. No, své hvězdy. A my máme dnes největší hvězdu. Děláme kolečko? Ne. Může jak zábava v podobě akvaerobiku, tak je to nějaký animační program v podstatě. To je super. Tak a budeme se podívat, co dělají naše malé děti. No malé už nejsou, ale tady. Plavkyně ve vodě. Tak. Plavali jsme a skákali jsme šipky. Viděli jsme. Teď jsem viděl tady tu paní, co tady řeší ten triatlon, tak tady zase budou trénovat. Třeba dneska budou jezdit na kole. Triatlonisti tady včera trénovali. Pohodička si zaplavat bazén. Jak se ti tady líbí? No super. Dobrý, že už je i ten velký bazén otevřený. Jo, jo. A není zase tak ani studený, když se sem, že bude studenější. Jo, to není takový šok. Zahrajeme si potom šachy. Klidně, můžeme i volejbal. Tak jo. Budeme si potom zahrát šachy? Můžem, zase vyhraju. Nevyhraješ? Ano. Já už mám strategii vymyšlenou. Takže právě jsme začali hrát největší šachy na světě. Taký velký šachy jsem ještě nikdy nehrál. O to je to zábavnější a holky hrajou proti mě. On bílý. Tak jeďte, jedem. Spojujeme na mostě. Jo, se zdiš mega mostové. Táhneš? Táhnu. O 10 minut později hra stále pokračuje. Blížíme se k závěru. No tak hraj, i když jsme nehráli. Ne, musíte hrát. Tím píšcem, tím. To je na svém místě, že? Tati, tati. Jsou dobrý figurky. Mat, vyhrál jsem. A jdeme se zase koupat. Nemůžete. Jdeme se koupat. Takže užíváme, koupeme se. Holky jsou teďka ve velkým bazéně. Plavu. Tak skočím za nima do vody. Teďka přišel na to, co je to číslo, co jsme nevěděli. Ano, už jsme to říkali a je to čas urna, za to je? Ura. Ura. Ura a ur je hodina. U nás je to urna. Není, u nás je to hodina. U nás je to hodina. To je poučka, ur. Super. Jako kafe. Je jako umora. Tak jdeme na další 10 bazénů. Tak jsme si krásně zaplavali ve velkém bazéně a teďka tady relaxujeme. Hezky, bublinka, je to tady super, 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 jsme jak u moře, krásný teplo, voda super teplá, užívám. A letos je tady docela dost Čechů, to tady nikdy nebývalo, jsou tady různé takové skupinky,
Všetně tady té skupinky za mnou. Nějaký cvičenci, takže jsou tady všelijací. To je hodně Čechů. Víc Čechů než místních, bych řekl. A jsem se trochu opálil. Trošičku jsme se opálili. Tak, vykoupaní, jdeme se na večeřit. Jdeme se ještě projít do obchodu, zase něco koupit na léču. Něco dokoupit, co nám chybí, máme spoustu věcí, ale něco bychom mohli dokoupit. A ještě se sem dneska vrátíme, škoda to nevyužít až do zavíračky. Tak jsme se vrátili z obchodu, koupili jsme si zase nějaký burek, takový rychlý jídlo do ruky. A jdeme se znova koupat, protože překvapení našemu je bazén dnes jen do 8 hodin, což je zvláštní. Že jediný den, pátek, je bazén do 9 a jinak do 8. Hodinka už je. Tak jdeme na večerní koupání. Jdeme venkem. Takže si tady také večer relaxujeme u bazénu, zažíváme poslední večer ne u moře, ale v termálech, výhledem na bazén. Holky jsou někde vevnitř a my si taky půjdeme ještě skočit do vody. A i teď večer, je tak 7 hodin, je docela teplo. Kolem 20 stupňů může být. Je super. Akorát tady za mnou teďka něco hučí. Jako. Paráda, užívám. Volky teďka vypluly. Dobré ráno, stáváme. Máme tady neděli, den odjezdu, takže balíme všechny věci. Ale půjdeme se ještě na bazén koupat. Je se krásný den tady ve Slovinsku. Takže balíme, hodíme věci do auta a můžeme se ještě koupat. Dneska už jsou zbalený, veselý. Všechno už máme zbaleno. Takže musíme vyklidit apartmán do 10 hodin, ale na bazéně můžeme být klidně do večera, takže tam tak do nějakých 12 pobudeme se ještě. Já ani vyrácháme. Takže věci máme v autě, bytem se loučíme, bylo to fajn a jdeme se koupat. Jak se vyspínkala? Krásně, do růžova. Krásně do růžova. Má modrý hadrý a do růžova. Jako modrá. A holky už jsou ve vodě. Ještě zregenerujeme a pojedeme. Ano. Ale se počasí vychází, teplo. Může být přes 20 stupňů teďka ráno už. Tak jsme zaplatili pobytovou taxu, 18 euro. A teďka si tady zabereme zase nějaký lehátka. Tam byly děcka. McMillan. A zase překrásný, překrásný počasí. To je včera. Pár lidí, hodně lidí teďka ráno odjíždělo. Je tam autobus už plný Čechů, kteří odjížděli. Takže tady budeme sami. A hurá do vody. Pár lidí jenom. A holky jsou někde vevnitř v bazéně a Ilonka si šla zacvičit na trávu. Aha, tady jsou. Se podívat za váma dovnitř. Vidíme do sebe, musíme na pozor skočit. To už jsme s mámkou, Ilonka šla cvičit. Tady je úplně minimum lidí, jenom tam v tom černém bazénu vzadu je pár lidí a tady nikdo není, tady v té dospělácké části.
pohoda. To bude cesta domů, 400 km a usnu po cestě. Když člověk srovná s Maďarskem, tak tam jsou všude zabrány lehátka. A tady je lehátek a lehátek volných. Super teplá voda. Já jsem spálený, tak mě to samozřejmě pálí, jako spálený v té horké vodě, ale dá se to přežít. Jízdit tam pro sebe, pohoda. Tak teďka jdeme do teplýho, jo? No, jsme v teplým bazení. No jo, ale ty do teplejšího jdem, to se nám vzal. OK. To je krásný. Je to lehký. To mega vybralo. Jak jsme vykoupaní a balíme krámy, půl dvanácté a pomaličku budeme odjíždět směrem k domovu. Nechce se nám, dostali bychom, že? Ale musíme, cesta daleká. Takže při oblečení zbalení vycházíme, sedáme do auta a frčíme k domovu. Tak se pomaličku vracíme k domovu. Právě projíždíme Rakousko, to je taková útrapná cesta, jedna vesnice za druhou, všude radary. Teď jsme v Regensburgu, kde je ten krásný hrad na kopci. A za chviličku konečně bychom si měli napojit na dálnici. Uvidíme, jaký bude průjezd Vídní teďka v neděli. Teďka stojíme tady v Rakousku na dálnici, na odpočívadle. Zbytná zastávka na záchod. Byli jsme na tereckém záchodě. Já jsem byl na malé, takže to bylo v pohodě. Ne, taky. Taky si dám, ne, nesmím nic jíst, cokoliv si dám, tak hned usínám. To je hořka. A tady Lucka. Ještě 10 hodin. Ne, ještě tak 2 hodinky a jsme doma snad. A ještě čekáme na maminku a pokračujeme v cestě. Takže aktuálně přijíždíme do Vídně. Tady už nám provoz trošku housne a je snížená rychlost na 80, tak v neděle všichni se asi vrací domů. Takže už tady přijíždíme k naší rodné zemi. Vidíme před sebou Mikulov, Mikulovský zámek, to znamená, že jsme kousek od domova. A za chvíličku přijedeme hranice. Takže výlet hodnotíme perfektně. Super koupačka, počasí nám vyšlo suprově, cesta byla taky dobrá. Takže takhle nějak jsme si to představovali, taková malá dovolená na Chorvatsko příprava. Bylo fakt jako nádherně, super jsme zrelaxovali. Takže se mějte všichni krásně, u nějakého dalšího videa zase příště. Ahoj! Ahoj.